Dobrý den, právě se nacházíme v Ostravě, v Polance nad Odrou, na ulici Jana Zrzavého. A máme pro vás prostorný dům s garáží a velkou zahradou. Jedná se o dvougenerační rodinný dům, který je možné svobodně rozdělit na dva samostatné byty s vlastními vstupy. Jmenuji se Marek Galuška. A já Olga Rujčková a vítáme vás na dnešní prohlídce. Dům je velmi dobře orientovaný, neboť pokoje a zahradu prosvětluje celý den slunce. K domu patří velký pozemek, na kterém klidně můžete postavit další dům. Dům toho nabízí opravdu hodně, ale tím důležitým je možnost vybudování dvou samostatných bytů s vlastními vstupy. Ale díky velké zahradě taky postavení dalšího domu. Dům rozhodně stojí za prohlídku. Proto nás neváhejte kontaktovat. Budeme se těšit.